OK, vítám vás u dalšího dílu dokumentární série Pike Swipe Canada 2017. V minulém díle jste mohli vidět, jak jsem si začal užívat kanadské pohostinnosti. Představil jsem vám svého maskota Wilsona, trochu jsem měl nahnáno z medvědů a pokořil jsem první provincii. Teď už se pojďme podívat, jak jsem vlítl do New Brunswicku. Tak jsem před chvílí vjel do Nového Brunswicku a vítá mě tady první cedule pozor na losy. Jsem zvědavej, kolik jich potkám. Tak jo, zase jsem si dneska hrál na honěnou bouřkou, ale zatím vyhrávám. Schoval jsem se na benzínce a dal si oběd. Doufám, že to nebude na celý den, jinak nedojedu asi dneska. Právě se tu rozezněla siréna. Nevím, co se děje. Asi blesk. No to je jasný, jedou tam, kde jsem viděl jeden blesk uhodit, takže ty hoří má panenko. OK, tak tu máme první objížďku na mý trase. No, uvidíme, kolik mi to dá kiláků navíc. Jsem tu teď ve městečku Rexton v Novém Brunswicku. A v podstatě takovýhle městečka tu jsou všechny, ale je to úplně nádherný. A je za mnou požární stanice. A tamhle je škola, tady nějaký hřiště, tady je nějaký trak. Jako pěkný to tu je, no. Takový upravený všechno. Okay, tak teď jsem tady zastavil na benzínce. To poprvé se mi stalo, že jsem narazil taky na lidi, který nejsou zas tak hodný. Točil jsem vesnici prostě, nebo to městečko Rexton, vlastně tu školu a hasičskou stanici a tohle. A jak jsem prostě operoval s tím koučkem na helmě, tak z vedlejšího baráku nějaký týpek prostě. A nějak se mu to jako nelíbilo, já jsem potom už projížděl, to už jsem netočil a jel jsem dál a on vlastně on na mě něco zval a já jsem myslel, že mě zdraví, tak jsem ještě na něj mával a smál jsem se, říkal jsem jo, dobrý, čau. A když jsem popojel kousek dál, tak slyším, jak furt za mnou huláká něco, no a pak tam poslal pár nějakých fuckingů, takže jsem si uvědomil, že to a něco zval prostě s videem a že to je private a podobné věci. Jo, teď už tady přijíždím pomalu se blížím do místa mýho dnešního ubytování.
v St. Louis a jsem na to hrozně zvědavý, protože to jsou lidi akadáňani, neumím to pořádně vyslovit ještě. A jsou to lidi, kteří absolvovali tour napříč Kanadou na kole taky, takže si to bude mít hodně co říct. Navíc mají nějaký obrovský barák se třema ložnicema, tak jsem na to zvědavej. No. Nejradši bych si to dal jeden den restík, protože zítra je Canada Day a mohlo by to být docela zajímavý a hlavně pohodlný mít postel na den volna. Tak uvidíme. Hned potom, co jsem se ubytoval v basementu u Charlesa a Marty, jsme vyrazili do nedalekého přístavu, kde jsme vyzvedli od jejich syna Humry, kterými je východní pobřeží Kanady vyhlášené. Ukázali mi, jak správně Humry zpracovat a nakonec jsme vyrazili oslavit 150. výročí Kanady s místní komunitou. Všechno je připraveno na to, aby jsme dali vařit lobstry. Okay. You hold it like that, and then you take the claw out, and you make sure he doesn't catch you with that claw. Okay, you take the claw out, and you always put a tail first in the water. Tail first, okay? Právě jsem se rozloučil s Charlesem, byl mě vyprovodit nějakých 8 kiláků ještě na kole. No tohle byla neuvěřitelná zastávka, no. OK, tak dneska jsem dorazil do Miramichi po jednom dnu volna u Charlesa a Marte v St. Louis. Dal jsem si jenom 50 kiláčků, ale zítra to zase nakopnu. Mám tady takovýhle bazén, který jsem ještě nevyužil, ale asi ho využiju, protože je docela teplo, když zrovna neprší. No a mám se fajn, no. V Miramichi jsme se u Jamese potkali s Belgičanem Petrem, který už cestuje po světě třetím rokem.
Tak jsme si vyměnili pár tipů na cestu, podepsali jsme si Jamesovi na zeď slávy a ráno jsme spolu vyrazili dokoupit zásoby do obchodu, než se naše cesty zase rozdělily. Hey, today we met with Peter, and Peter is going to Nova Scotia, and I'm heading west again, or north, somewhere over the rainbow. Kurva, na mostě mi spadlo řetěz, to je prdeli. Já sotva jsem vyjel z Miraneči a přijel most. Když se natáhlo, začalo pršet. Což je docela problém, je to takový všude dokola, jak vidíte. A průser je, že dneska mám udělat nějakých 120-130 km. Aj to bude boxer. No, vidíme, jestli dokážu být relativně nepromokavej. Ajajaj, to je špatný tohle. OK, tak je tak o půl hodinky později, co o 20 kiláků dál. A nebe zase skoro azurový. Hlavně jedu tam tím směrem, kde je to opravdu modrý. Takže prostě maritime psí počasí. A teď jsem tady zastavil takhle ve čtvrtce cesty dnešní, po 31 kilometrech. A uviděl jsem tady takovouhle plochu, tak jsem se šel podívat, co to je. Je to normálně prostě takový zapomenutý hokejový hřiště. Tamhle je nějaký basketbalový koš, tady za mnou to vypadá, že je baseballový hřiště. Prostě takový hřiště zapomenutý časem, no. OK, tak uplynulo asi tak čtvrt hodiny a přihnalo se zase tohle místo. Takže to jo. Je to mazec, no vypadá to, že zase zmoknu. OK, dnešní skóre Vojta versus déšť 1-2. Dvakrát jsem zmokl a teď jsem to vychytal. Akorát jsem zastavil na benzínce, abych si koupil oběd a začalo lejt. Ale já jsem to věděl, jsem dojížděl na poslední chvíli na benzínce. Teď jsem zhruba půl hodiny od cíle dnešní cesty. Od Karaketu, kde mám ubytování u Serge. Zase frankofonní Kanaďan, ale umí anglicky, tak je to dobrý. A zase jsem ještě jednou zmokl, tak jako lehce. Takže je to dneska 3-1 pro počasí. A každopádně teď, jak jsem tady jel, tak najednou prostě zastavilo auto a troubilo na mě a blablabla. Vylezl týpek a říká, že je Serge. Tak pro mě takhle přijel a ptal se, jestli jsem v pohodě, jestli to zvládnu dojet. Jel prostě v autě, že kdybych už nemohl, tak mě asi nabere nebo co. No a vysvětlil mi cestu nějak, jako jak se nejlíp k němu dostat. Takže docela vtipný, že prostě. Lidi pro tebe i přijedou takhle nějakých 15-20 kiláků. Kdyby náhodou si už nemohl, tak přijedou se zeptat. Ty vole, já myslel, že tu má být nová silnice a ne rozkopaná. Sláva, nová silnice. OK, jsme v Karaketu. Kapitlny Akadie. Čau lidičky, právě přijíždím do Karakatu, kde mám ubytování u Serge.
a Caracate je hlavní město Akádie. No nic, každopádně mám našlapáno asi 120 km a stejně mi furt do zpěvu. I přesto, že jsem dneska třikrát zmokl a dospěvuje mi takovým způsobem, že vymýšlím nový písničky a právě jsem vymyslel tuhle velmi upřímnou cyklistovou melodii nebo text nebo to, písničku prostě. Tak jo, omluvte můj zpěv, nejsem žádný zpěvák, jsem cyklista na cestě. Tak jo, tak je to asi tak, takhle. My ass hurts. My ass hurts, so I have to stand to my pedals. My ass hurts, my ass hurts, so I have to stand to my pedals, even if I have my Brooks saddle. My ass hurts. Jo jo, díky, díky, výborný, paráda. Tak jo, mějte se, čus. Tak teď tady projíždím kolem nějaký historický akadienský vesnice a byl tam drahý vstup, tak jsem dovnitř nešel, ale jedu dál a tady nějaký rolníci na poli sklízej seno, tak jsem jim mával, zdravil jsem je a oni nic, tak jsem se podíval pořádně a oni jsou umělí. Přátelé, je to tady, jsem kousek za Bathurst a mám na je to prvních 1000 km. 12. den cyklistický a je to tam. No a ve chvíli, kdy jsem dokumentoval tuhle významnou metu, u mě zastavil padesátník z Vancouveru Peter, ze kterého nakonec vypadlo, že podniká stejně epickou jízdu jako já a navíc ve stejném směru. No tak jsme dál pokračovali spolu. Okay, it's morning in the campsite, blue, what is it? Heron. Blue Heron. And I lost my Wilson on the way to gas station in the morning. And I was sad because of that. But finally we are leaving and I found my Wilson. Sorry Wilson, you are a little bit dirty, but I've got you. Or a beaver. Oh, beaver. It's probably an otter. It's kind of otter. It's like a beaver. And river on.
čtvrtek 6. července, další provincie Zvolena a spolu s příjezdem do provincie Quebec tu máme první změnu času, takže si přeslizuju hodinky o hodinu zpátky. OK, tak takhle jsem projel New Brunswick. V příštím díle se můžete těšit na to, jak jsme s Petrem dojeli až do Quebec City, jak jsem pokořil další metu a jak jsem se v Montrealu dotkl hokejového nebe. Tak si to nenechte ujít a u dalšího dílu Bike Swipe Canada se na vás budu těšit. Nezapomeňte taky sledovat moji facebookovou stránku Bike Swipe Canada 2017 nebo hashtag Vojta Malej.